Ahoj, já vás vítám u dnešního videjka. Někteří jste si přáli morčecí video, tak ho tady máte. Tady dneska se mnou uvádí videjko Čarčalka. Čarínko. Je teda docela naštvaná, protože zrovna baštila, ale je taková na odchyt nejlepší, tak jsem chtěla, ať máte takhle rovnou na úvodu nějakýho Pokémona. Veď Čarí? Dej mě zpátky do té klece, já chci žrát to seno. Mě tvoje video vůbec jako nezajímá. Já jsem se teda rozhodla, že vám natočím videjko, jak... Au! Ona je sviňa kousová, řekni. Řekni, já jsem sviňa? Já jsem sviňa? Videjko vám budu natáčet teď v průběhu týdne, každý den, v různých jako denních hodinách, abyste viděli, co kdy dělají, co baští a tak dále. Au! Ty jestli mě kousneš, tak kousnu na tebe a je do zadku. Ona tu nechce být. Musím vám teda ukázat, jakou má krásnou chlupatou prdel a to má ještě jako víc, jenom ono to nejde vidět pořádně. No, když chodí, tak má prostě za zadkem obrovský závoj. Já už ji nebudu trápit. V tomhle videjku teda uvidíte, jak naši morčičáci žijou. Neuvidíte teda asi snídani, protože já morčáky k snídani nekrmím. Krmí je vždycky Dantík, protože v rodině vstává jako první. Dantík je totiž blázen, který si řídí budíka kvůli nějakému eventu ve hře, takže stává hodně brzo a tím pádem je povinný morčáky nakrmit. Oni totiž po tom klidným tichým večeru, jak slyší, že se někde něco šustne, tak začnou pískat a hřvát prostě jak na lesy, že hele, dej sem jídlo, my chceme žrát, jo. Takže Dantík je ráno krmí římským salátem. Potom já vstávám v 8, kdy oni mě hrozně vítají, protože v tu dobu je zase tady ticho, všichni jsou ve škole, všichni jsou v práci a já se vzbudím a pane bože, někde se něco šustlo, zase bude žrádlo, jo? Takže oni už mi mají vycvičenou, že vždycky, když se vzbudím, tak na dobrý ráno dostávají mlsíčky. Od té doby já vám začnu natáčet, natočím vám vždycky tak nějak v průběhu dne, kdy si vzpomenu, tak vám natočím, jak co dělají, ale většinu času prostě se válí nebo žerou, takže tak. Ve 12 hodin je potom krmí zase Dantík, když jde ze školy. Výjimkou je teda úterý, kdy má školu dlouhou a to je krmím já. Jídelníček uvidíte, občas dostávají brokolici, tu zrovna dostávali dneska, když natáčím úvod, ale jinak jejich jídelníček je složený hlavně z celeru, z mrkve a normálně dostávají pravidelně fenikl, ale ten jsem teď v obchodech jako poslední 2 týdny asi nevěděla, takže já doufám, že ho zase konečně jako naskladní. A ještě dostávají čekanku. Potom už je to různý, někdy dostanou prostě tu brokolici, někdy papriku, někdy dostanou řapíkatej celer. Je to různý, jak zrovna něco jako máme, někdy něco seženu, tak jim to tak jako nakombinuju. Dostávají různě i bylinky, dostávají vitamíny, chodíme v létě na trávu, takže všecko to uvidíte ve videjku. Já doufám, že se vám videjko bude líbit. Určitě nezapomeňte dát vědět lajkem a komentářem. A samozřejmě nezapomeňte dát vědět, jak se vám líbí život našich morčičáků. Už vás nebudu zdržovat a pojďte se podívat, jak to u nás žije. Já si jdu připravovat kameru na úvod a už tu kolem mě musí stepovat potvory. Vy chcete něco dobrýho, viď? Vy chcete něco dobrýho, vy moje potvorky. Pokémoni moji. Mrsinky, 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 mrsinky. Hone mrsí, jdeme papat. Papat jdeme papat. Hone mrsí, mrsí. Mrsičky. Hone miminka. Orinku. Tak to vypadá morčecí máma. Miminka moje malá, chlupatá, pipininky. Já doufám, že to jde dobře slyšet, protože ta kamera je dost daleko. Ženský, neperte se, sakra, člověk to tady musí házet, já nesoustředím se. Orinko, na tady mrzí, honem tady. Ano, miminko moje, ano, miminek. Taky tě mám na kameře konečně, ty posero jeden.
Madam, samoobsluha. Prostě 2 tuponi. My se musí o to servat. No nemám už, promiň, je toho málo. Chlupatý, bezedný bramborky. Žralo by to a žralo by to. Rožárka, moje krášna, pojď sem, pojď, ne? Tak jsem vám tady chytila aspoň takhle čarčulku. Čarčulka je taková naše chlupatá princezna. Čarinko. Takže Čarinko, řekni, koukejte dát lajky a komentáře, jak se vám princezna Čarčalka líbí. Jo? Tady. Ahoj, no dobré ráno, morciny moje. Moje mimina, dobré ráno, ťapičku, troubu, oryško. Oryško. Kokosko, pojď honem. Koky. Koko. Těpičku. Troubo. Troubo, tady. Není, moje malé. Ahoj. Jak jsme se vyspínkali, jak jsme se vyspínkali, prdelky moje. Jak jsme fazolečka. Rožárka, oryško. Kokosko. Koky na nosiček. Koky. Kokosko. To je tupá ta kokoska, ona tam bude okusovat tu mříž. Koky, pojď honem. Ty. Kde jsi demente? Pojď honem. Koky. Koky. No honem. Trumpeto, no pojď honem tady. Ano, dobrý den, dobré ráno. Dobré ráno. Těpičku, kdyby si nekousal tu klec, trumpeta jeden. Děvčata, pro boha, kam to lezete? Tady. Pomoc, sežerou mě, raptoři, kokosko, fazolko, fazí, koky, koky, koky. To převrhneš tím tlustým pupkem. Oryško, ne? Ježiš, pomoc! Všichni máme kouslo, vy dementky, co si tady musíte... můj bože. Orinko, na. Tak. Dozárka. Pojď hopíček, tak. No, ano. Kokínka, hopíček. Kokínka, tak, je šikovná. Trošku líná. Tak, panstvo, až stačilo. Nebo budete mít plný pupky. Dejte si seno. No, chlupatá prdelka. Chlupat. Runíček, nini. Po přivítání přichází na řadu zametání výběhů, kde se přes noc splavne neskutečné množství bobků, protože to jsou prostě malý továrny na bobky. Tak pojď. Na kokohonem. Než mě sežereš tu lopatku zase. Nežer mě tu lopatku. Pojď ty. Zavírám. Nech mě tu lopatu, fazole. Koky obtěžuje tě ťapík.
Tak jo, jeden výběh je zametený. Nebo já nevím, jestli chcete jít na návštěvu vedle k sousedům. Těpíček, běž pryč. Dámy, chcete někdo na návštěvu? Fazolko, nesežer mě ten stativ. Fazolko. Fajzunino. Bíbíku můj malý, krásný. Tak dámy. No, to je ženský chviť. Nevíš za kterou. No, tak ta se s tebou nesere. Fazolko, ty jsi velbloud, že tak chlastáš dneska. Popcorňák. Tak, zamykáme. Ty běž tady, ty tam nemůžeš. Vaše výsosti, posuňte vaše velectěné pozadí, zůstaň. Ty tam nejdeš. Tam je oroušek, ty jsi na něj zlej. Tak teď nevím, jestli tady nikoho nevyruším. Rozárka. Dobrý den, paní, já se moc omlouvám, že vás takhle vyrušuju, ale musím ti zamíst hovna. No, vaše výsosti, já vás budu muset vyhnat z pelechů. Orinko. Pardon, pane, pardon. Runíčku, pojď, musím ti vymíst hamak. Tak, hop, šikovná, děkuji. Jedno z hamaku, druhý morčo z hamaku. Tak, já se omlouvám, že musím rušit vaše výsost, ale bohužel musím zamíst hovna. Tak utíkejte. Jeden, druhý, třetí, další. No ahoj, broďku. Broďku orinkatej. Ori, ori. No ahoj, Orinko. No ní. No kdo je Orinko? No kdo je to? Pojď, Sera.
Potom, co zametu výběhy, tak jim jdu vyndat z ledničky zeleninu, aby vlastně mělo pokojovou teplotu, aby nebylo tak studený, až se jim bude na oběd dát. Dneska dostanou na oběd celer, dostanou mrkve, dostanou dneska brokolici a čekanku. No a zatímco si bude panstvo valet šunky, tak já jdu uklízet. Mě tady volizuje fazolka. Já když otočím kameru, tak to asi neuvidí. A teď volizuje kameru. Asi vidíte ten vousek tady se hejbat. Fazole, co je ty trumpeto? Nazdar. Fazinka. Ahoj, zlatičko moje. Zlatičko moje. A tady ségra. Nazdar. Au. Ségra mě volizovala, ty sviňo jedna. Ty mě okusuješ? No co je, bubinko? Ahoj. No a zatímco si panstvo bude v průběhu dopoledne valet šunky, tak já jdu uklidit a natočit videjko. Ahoj, Rozárko. Rozárka? No nazdar. Runíčku, nekousej mi náramek. Ten mám od Danielky. No krásná seš modelka. Ano, moc krásná. Někdo ušimrá na zadku. Někdo mě tam okusuje kalhoty. Ano, Runíčku. Co je, zlatičko? Co je, zlatí? Co je, Au! No, to je lepší to volizování, než to okusování. Běžte si složit šunky, paníčka jde uklízet. Řekněte mi, který zvíře se má líp než tyhle ty chlupatý bramburky? Kokosičko, máš polštářek? Máš polštářek, zlatíčko? Mimino moje. A pusiruček Orino, Orinko? Orinko, jak stuhnul, on má prostě hrozný strach z telefonu nebo kamery. To je prostě takovej vždycky černý vetřelec. Orínko, neboj, broučku. No neboj. No ní. Ježíš posera. Čarčule ti zabrala místo, viď? No, Čarčule zabrala místo Orínkovi a teď Orínko neví, co má dělat. Bože, to je život. To je život. Ahoj, Foxy. Přišla si nám zažvejkat na kameru? Čumáku. No máš moc krásný zoubky. A mi tu volizuje kameru. No, tak hlavně, že ti chutná, no. Ne, ale sežrat mi nemusíš. Sežrat mi nemusíš. Muchyč. Jo, jsi krásná, jsi, no, nádherná, jsi princezna. Ano, čmuch, čmuch. Už zase ty? Já jsem chtěla natočit ještě Oryška, jak si tam lehnul, ale tak... ano, očividně jsi dneska královna reflektorů, ty. No, nádherná jsi, ano, Foxičko. Orínko tam vždycky leží, jak kdyby byl na hambě. On si tam prostě lehne, schová se, aby ho nikdo neviděl. On je takový posera. Jdeme papat? Jdeme papat? Jdeme papat? No hony, jdeme papat. Papat! Můžete si všimnout, jak všechny morčata jsou v řadě a čekají a jenom dva dementi, jako je Kokoska a Ťapíček teď teda zdrhl, ale do teďka kousal mříž. Tady ty dva dementi prostě musí furt hledat mříže. Dej jim to hodně doprostřed, ať jdou líp vidět, jo? Kokosko, už tam máš jídlo. Už jde. Orínko ukořistil čekanku. Už v něm zmizela. Tak, Kokoska právě ukradla Orouškovi brokolici. Ona jí má tady málo. Orínko, pojď, vylez. Kokino, uhni s tou tlustou prdelí. Ten Orouš je posera. Orínko, pozor. Ženská, tak, uhni. Teď může Orinek vylízt. Orínko, pojď ho papat. No a teď se tam nacpetáme ta chlupatá prdel. Ach jo.
A Orinko vylejzá. On je prostě posera, on se furt musí schovávat. Kdyby náhodou nikdo nevěděl, nesledoval náš Instagram, tak tady vlevo Foxinka je dcera, tamhle vpravo Kokosky. Jo. A Foxina Kokosku jako docela rychle dorostla. Těpíček neví, co by. Těpíček chce fazolčinu brokolici asi. Pojďte se jaký vybíravý zmetek, jeden rozmazlený. Neví, co by. Ťapule. Kokosko, ty jsi tlustá koule. Takhle ze zhora vypadá strašně tlustá. Ach jo. No, tak takhle nějak vypadají naše morčata po obědě. Jo? Jedna placka, druhá placka. A ty ostatní jsou tak jako všude možně. Tamhle je vzadu Oriško. Ten si tam válí šunky pod střížkou, protože ten je posera, ten musí být prostě schovaný, co nejvíc to jde. Rožárku, fajfiny máš natažený. Ahoj, zlatíčko moje. Zlatíčko moje. Ahoj. Ty čubo moje. Ty jsi taková potvora, viď? Ty jsi taková potvora. Ty jsi takový lenivec. Tam teď Fazole si zvedla šunky a šla ještě si asi jako docpat ten plný pupek. Ta je bezedná. Tady Kokoska s Čarčulou ještě si docpávají pupek sanem, protože zeleniny bylo očividně málo. Foxy si všimla, že tady zbylo ještě nějaký jídlo od oběda, tak si řekla, že ho došrotuje. Orinko, broučku. Ježi, tam čkováváš. Ty se tam čkováváš. Takže tolik jako ze života morčat, jo. Žrát, srát a spát. Orinko, vždycky, když vytáhnu kameru a namířím ji na něj, tak je prostě takhle vykulenej. On je takový posera. A kdybych přišla s tou kamerou blíž, tak zdrhne. Zdrhne se schovat pod tu střížku. Tady přichází Čarčala. Teď máme nějakých 15 hodin. Takže takhle si válí. Teď je to takový všelijaký. Některý si válejí šunky, některý se cpou senem, tam je Čarčela, si koukám, dělá pedikúru a Foxinka. Ty by si zase něco, ty jsi vysavač. Vysavač přišel, no, to říkám. Ano, madam, stížnosti. Madam by chtěla papat. Honičku, papat? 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 Jdeme papat? Toto video bude jenom o žraní, o sraní a o chrápání. Fajzole, papat. Papat. Jdeme papat? Jdeme granulky papat? Ještě není 9 hodin. Ano, vydrbej blechy, jasně. Ještě není 9 hodin, ale Rožárko,
Ty jsi nějaká zaseknutá. Nazdar. Nik. Děkuji, paní. Japičku, papat? Jdeme papat? Chcete baštu? Hop. Pojď, Orínko. Hony, Morino. No, hony, Mori. Hony, papat. Hony, papat. Jsi poserouš. Pojď, honem, papat. Orínko. No, honem. Proč se nenapít normálně, když to dej složitě fazolko, viď? Fazolka šla na návštěvu.
Tak, jelikož teďkon při střihu jsem zjistila, jak jsou ty záznamy ze dne strašně dlouhý, tak jsem se rozhodla, že vám ty videa udělám jednotlivě ty dny a dám vám to do playlistu. Takže po tomhle videjku můžete očekávat videjko z úterý, následně středu a tak dále.